Po jarním zrušeném termínu se v Kralupech uskutečnil třetí festival jídla. Ani vytrvalý déšť, teploty pod 10 stupňů Celsia a vítr neodradili některé Kralupáky od toho, aby vyrazili na sobotní street food festival. Ten se odehrál na stejném místě jako před rokem, a to podél kostela a na volném prostranství před pivovarem. Těšili jsme se hrozně moc, jsme hrozně rádi, že to celé vůbec proběhlo, že tady na tom náměstí můžeme být. Kvůli nepřízni počasí pět stánků odřeklo svou účast. No bohužel se to dneska moc nevyvedlo, což nás docela mrzí, ale jsme rádi, že prostě lidi to neodradilo a že přišli i tak. Připravili jsme se tak, že jsme přivezli svařák, ale uvidíme, no počasí nám moc nepřeje. Jednou z novinek letošního Street Food Festivalu je představení indonéské nebo etiopské kuchyně. I'm here with Ethiopian food. The weather is a bit crazy, but we have warm food, so we are happy to serve. Organizátoři s ohledem na nepřízeň počasí připravili zastřešená místa k sezení. Návštěvníci si mohli jídlo nejenom vychutnat na místě, ale také vzít sebou domů. I na to byli stánkaři připraveni. Mně se to moc líbí, jsem ráda, že se to uskutečnilo i přes všechny situace nepříznivé, počasové, epidemiologické a tak podobně. A užívám si to, jsem ráda, že Kralupy pořádají takovouhle akci. No nic moc počasí, mohlo by být líp, ale jinak super. Až na to počasí je to dobrý, já si myslím, že je to fajn. Organizátoři do poslední chvíle nevěděli, zdali se festival uskuteční kvůli omezením v souvislosti se šířením koronaviru. Vlastně celkově ta koncepce toho postavení toho festivalu je jiná, než jsme původně jako předpokládali, takže museli jsme asi počítat s tím, že ten prostor pro otevřenost těch lidí jako musí být větší. To je jedna záležitost, druhá věc samozřejmě jsou dezinfekční prostředky, ty jsou tady k dispozici u všech stánkařů, ty jsme vlastně dodávali a jsou tady ještě přímo dva pointy, kde je možno si dezinfikovat ruce. V příštím roce se můžeme těšit na první pivní slavnosti, jarní Street Food Festival anebo na prostřenou lávku. Žaneta Svobodová, Kralupy TV.